Je, samozřejmě, je to bavíčko. No ne, a třeba je to normální sklo a už to bouchne. Tak začne dřív, tak vezmu tu dřevěnou hůlí. Podívej do toho. Instruktážní film. Začne se uvolňovat kyslík, který podporuje hoření, takže už když tam hodím to dřevěný uhlí, tak uvidíte, že začne jakoby hořet, začne cvítit a pak tam ještě nasypu trošku síry. Jo! Je to sice taky trošku smrtnutý, Je to písek, to je pro jistotu, protože potom tu zkumaku dám za skátníky, pustím, kdyby náhodou se chtěla dostrhnout, tak aby se dostrhla skátníky. Tak, Už? můžeme vyzkoušet. Jeden kousy. A už si to trošku povolte. Konec světa. Za 8 vteřin. Můžete přesně vidět datum. 11.9. 2008. Musíte si to... OK. Už to natáčím to. Koukej, hele, koukej. Víš? Vidíte, že se byla dost silně exotermní reakce. Kráso. Řekl jsem, jak to kousí? Víte, to ještě něco? Ale jak to bliká, podívej. To je krutý. Rozstříká mu. Tu prostě rozstříká to. Tak. Rozstříká. Ale to je všechno. Já to ještě jednou zkusím, protože ta reakce je tak silně exotermní, že když se povede spíchat správně ten poměr těch látek, tedy toho, Martina,